Počkej, černou vemu a dojde modré. Jo, ale černou, vole, že to bude rasová diskriminace. Je to nějaké černou? No, to mi se toho chytne někdo vlastní prostředky. To je nějak... Ne, nic se nestalo, že neradí. Ne, zatím ne. Pojď. Nevím žádná. To by přeběh podlaha kolko. To by čuměl. Zabíkej po diskutování. Když to nedosedu, když je to nevidí. Děláďo, co když tam přiděláme? To si mě viděl na tu druhou stranu tý malý. No jako, já bych to viděl jako... Ty to fakt ještě udělal, ty tak ti nevěřil, ale... Ne, to už zase... Jenom ta násada by to nemusela vydržet. To dá. Ale to začne. To dá, ale... To je asi jako... To po ní nemuselo souhlasit. Ne, no, tak počkej, ale. Nedělej nic. Já to vykoumám, dívaj. Když nás nasadou. Nenasadou nás, protože ty jsi hlavní motač. Ty jsi hlavní motač. Tak já přejdu, jdeme na to, no. A vydrž chvilku, ale jo. Jdeme na odpočít, no je to. Tam to hrabou Švýcaři se švýcarským nožem. Nevymyslel nikdy. Endo. A je to praktický do kapsy. Máme další, nebo se nic? Japonci vždycky. Počkej, znáš baseball? Tak stejně půjde na práci číslo 1. Stejně Dobrý? Ale bych vysílal se něco... Co převažuje? Vyváží. Za námi slaně.